nič to tam. Zase jeden kousek, kde jsme nešli. No, tak jsi to objevil. Vím to. No, tak. Já jsem dostal svůj prospekt, jak tohle byl, odkud to šlo kam. A tady ten kousek jedině je zachovalý. No. Ten dělík to je hledal. A píně zkrátka dřeva. Polský rybník. A teď nevím, jestli jdeme na jich nebo na sever. Půjdeš, když půjdeš na půl. Pokácený, nebo takové ty pokácený. Ješivé. Tady je budka Boudička. To je další větě naší. Metro. Stanice metra, jo. O žlutý. Pilský rybníky. Hodně kratce, jdeme na kratce a žebníčok, no. Jo, požlutý, polský, ta polský, pilský, kratce. A jsem jednou zjistil, že ta pojďme na hůbe. Poslední. To nás poslední. Tak to volně je. Tak to je smeny. Tak to bychom se srazili. No, to tam moc nedrží ten, ten klacek. No,
No je tam taky na krajičku. Tam na té straně. No je tam. Nebo je tady Velzebub taky. Kupujte medaily našeho. A na nějaký dnes, a tak tam sama natáčela Chytilová. Jak se žije tam? Jsem byl taky. A povědá, když jste k lesu, kamera vás bude zabírat a neotáčejte se. Ať pěkně. Si cigáro, Honzo, ať se ti dobře šlape. Strakla se, jsem zvědav, co udělal ten Číněte. No hele, já ten půl roku to, on to zapálně, já to věřím. A pak se skončí, protože on to byl půl roku a dost. Ne, že by to něco dělá, že musím před 9 hodin. To dělá, já pak, ale dopředu to je dobrý, ale zpátky to je na hovno. Já to mám takto. To musím otočit celý. Já teda jako, je to dělá, jakože jsem odpoledne říkal, my bych pojďme na pivo, a mu říká, no ale on už je 4 na 5, protože já jsem si myslel, že se kuka. To nevěděl. Ne, seču mě na televize, a říkám, že nic nedává, že dělá.